Takže ahoj všichni, já vás si toho nového videa a dneska to bude jak jinak než Shein haul. Tady na sobě a na zemi mám strašně moc věcí, asi 38 a my si je pojďme všechny postupně ukázat, tak jdem na to. Takže začala bych různýma takovýma kosmetickýma věcma, doplňkama, přívěskama, elektronikou a tak. A oblečení bych si nechala potom až do druhé části, kde by rovnou byl i try on haul. Takže první bych začala asi tady tím mikrofonkem, nevím jestli je vidět, ale koupila jsem se ho, aby byl lepší zvuk, takže doufám, že snad je. Tady je ještě blížší krabička k tomu a snad teda bude dobrý ten zvuk a uvidíme. Potom dál zůstaneme u té elektroniky, tu mám kryt na AirPody, který není vůbec vidět, takže ho vytáhneme z toho obalu. Tak, už se to tu rozpadá. A hop, vypadá takhle. Je takhle černý a pak průhledný uprostřed. Jsem bude dobrý, mám totiž jenom jeden. A tak uvidíme, co to změnu. Takže to tady hodím. Dále tu máme kryt na telefon. Takovejhle, zase to není vidět, otevřeme to. To tady někde hodíme, nevadí. A vypadá takhle. Za mě je to mega cool, mega boží a já ho zbožňuji už teď. Takže to je kryt na mobil. Potom kryt tu máme ještě jeden. Tady. Mi to tady padá všechno. Nevadí. Rovnou to otevřeme. A ten je teda jako hodně luxusní. Ten vypadá takhle. A ten bude asi jakoby můj teďka oblíbený. Fakt je jako brutálně hezký a hnedka se dám prostě po tomhle videu na telefon, takže to byl kryt. A pak tu mám dva takový lepíky. Všichni to znáte určitě, jenom prostě já jsem si to ještě nestihla koupit dřív. Mám tu jeden růžový, menší. Ten je pro mě. A potom tu mám fialový a ten mám pro kámošku. A ten je taky trošku větší. A pak takovýhle fialový. Takže jsem zvědavá, jestli to bude fungovat. Jako další tu máme obal na Apple Pencil, protože z toho mám vždycky sedřený prst, takže je to takhle růžový. A jsou k tomu takovýhle dvě hlavičky, takže si to taky hnedka oblíknu na svoji tušku, protože mě z toho vždycky bolí prst a je to fakt strašný, takže doufám, že to bude lepší. A pak tu mám poslední věc, co jakoby patří k té elektronice, a to je velký obal na iPad, jakoby já mám klasicky na tom sklo a klasicky jako knížečku obal, ale vzhledem k tomu, že to nosím do školy, tak to chci mít všechno pohromadě a chci to mít v nějakém lepším obalu, takže mám takovýhle černý na zip, který má takhle kapsy, tady to je na tablet, tady to je na klávesnici třeba nebo něco a tady uprostřed je místo na tušku. Tady je takhle guma a je tam prostor na tušku, takže takhle vypadá obyčejný černý, takže snad bude dobrý a můžu tam prostě strčit všechno, co v tom iPadu potřebuji a nemusím to nosit na 350 místech. A teďka mi došlo, že mám ještě jednu věc, co se týče elektroniky a je to teda na Apple Pencil a je to takovýhle obal, látkový, kožený úplně ne, je to prostě taková látka obyčejná, takový sáček na to, abych se to do toho strčila a nikde mi to nescházelo a nepadalo a prostě měla jsem to na jednom místě. Takže tady to je všechno, co se týče jakoby elektroniky a jakoby věcem k té elektronice a teďka se vrhneme na ten zbytek. Takže začala bych těma kosmetickýma věcma a jako první tu máme dvoje tady ty pimple patches s tím, že tyto jsou hvězdičky a ty jsou pro mě a tady to jsou průhledný kolečka a ty jsou pro moji kámošku, takže jsem zvědavá, jak to bude fungovat a doufám, že budou skvělý. Vypadají dobře, uvidíme, uvidí se. Tady těch je 24, těch je 44, takže jsem na to silně zvědavá. Potom tu mám další věc a to jsou takové ty dva nátepníčky. Když si prostě myjete obličej, chápem se, děláme si prostě skincare, tak aby mi nestejkala voda po rukách, tak jsem si je vzala. Takže už konečně nebude voda všude. No, dále tu máme, kde to je? Tady. Dva česáky na řasy, hnedka to z toho vyndám.
Tady je takhle jeden. A mám ten stejný ještě v černém, plus je na to takový víčko, který se tu snažím vydolovat. Jo, tak. To mám. Takhle je to s víčkem. A to samé je tady v té černé, ale vytahovat se mi to teďka nechce. Prostě, když mám spojený řasy a nespolupracuju, tak si to tím takhle hezky pročísnu a nevypíchnu si aspoň oko. Tak, jedeme dál. Potom tu mám tady ty super věci a to hezky budu používat na obočí, protože tady ta věc se prostě hnedka rozplásne, zničí, jak to je prostě špinavý od toho lepidla a gelu a všeho možného, takže jsem si je vzala, protože tady těch kartáčků není nikdy dost a vyndovat je nebudu, aby se mi nerozsypaly. Takže takovýhle růžový kartáčky. A potom tu máme takovou tu škrabku na jazyk. Prostě, když máte, nevím, jste nemocný nebo něco, tak takovouhle škrabku na jazyk, že se tím prostě seškrábete ten hnusný povlak, takže snad to bude fungovat a bude to splňovat účel, ale myslím si, že jo. A jako poslední jsou to hubky. Já úplně tady ty stejný už mám a vzala jsem si je znova, protože jsou dobrý, vyhojou mi a mám je prostě znova, co by ne. Takže tady to je z kosmetiky všechno, pak už tady máme pár takových drobností, které si ukážeme hnedka. Takže, už mi to zbylo jenom takových pár drobností a to jsou přívěsky na klíče, protože chci dělat nový klíče, nějaký jakoby ve slegu. A plus mi tu zbyl penál, protože ten, co mám, tak mi prostě nestačí, je už nějaký jakoby malej, tak jsem si vzala větší, takže to ukážu první. Takovýhle. Béžovej, typuju, šedobéžový to je. Tam ten starý, co mám, tak je šedej, ale je úplně stejný, akorát je menší, takže takhle nový penál, takže super. A teď jdem na ty klíče, na ty přívěsky. Takže první, tu mám takovouhle karabinku, na který to všecko bude. Nevím, proč to je ve dvou sáčcích, ale takhle vypadá. A se to zaostří hezky. Obyčejná černá karabinka. A na to tu mám hromadu přívěsku, takže se jdem postupně ukázat. Začneme tady tou koulí, kterou všichni podle mě znají. Taková ta klasická osmička, taková ta koule. To je ve 150 obalech, aby se to asi nezničilo, což ale ceníme, že jo? Takže takováhle kulička. Potom jdeme dál. Tu mám kostičky. Ty už jsou v jednom sáčku, tak dobrý. Mám tu takovýhle 3 kostky. Růžový. Snad to je vidět. Dále tu máme skate, protože ten, kdo ví, tak ví, že jezdím na skateu, nebo se o to aspoň pokouším, takže tu máme takhle skateboard, který vystihujeme ježdění. Mega hustý, miluju to. A dál taky tu mám prostě věci, co mě vystihují. A mám tu 2 piva. Takže jedno někomu daruju. A potom mě tady to taktéž vystihuje a to mám 3krát, takže zase obdaruju 2 lidi a mám tu 3 Red Bully. Až se mi to povede vzít do ruky, tak vám to ukážu. Tak. Mám tu takhle. Takže také obdaruju nějaký mý 2 kamarády, kterým to prostě dám a budou mít z toho radost. Takže tady to bylo z takových jakoby doplňků a prostě různých přívěsků a prostě věcí všechno. A teďka se vrhneme teda na druhou část a bude to oblečení, takže jdem na to. Wow. Takže je to druhá část, mám tu takovouhle haldu oblečení a všeho možného a my se můžeme vrhnout rovnou na to. Teďka vám to teda pro ně ukážu a potom bude try on haul hnedka po tomhle. Takže začneme prostě první věcí, co je hnedka na vrchu a je to tílko. Takovýhle bílý tílko s autem a nějakým nápisem. Takže mega pěkný. Mega se těším, až ty hadry sladím s nějakýma božíma fitama. Další. Bude to určitě taky nějaký tílko nebo tričko, anebo to bude taky bodíčko. Jedno. Fake Skims lidi nemáme na normální, takže koupím na Sheinu. Obyčejný černý bodíčko na knoflíčky, protože mám béžový, tak jsem chtěla ještě černý. A
to prostě můžu nosit furt ke všemu a milujem to. Takže to je bodyčko. A dál tu máme tričko s dlouhým rukávem. Tady to už přesně mám a mám ho v černý a v růžový, takže jsem se vzala ještě v takovýhle modrošedý, protože to je fakt příjemný materiál a ráda to nosím. Dál tu máme teďka trošku něco jiného a to je bonet, protože se snažím si dělat kudrlinky a hodně se mi suchají vlasy. Takže teďka jsme odjeli od oblečení a máme tu bonet, všichni určitě to znáte. Takže mám tu černý bonet. Čepice na hlavu. Bude to vtipný nosit, no. Teď jsem se úplně rozcuchala. Nevadí. Tak, další. Bodíčko. Topík. Už taky. Nevím, co povídám. Tentokrát červený a je to takový ten prostě bez ramínek, bez ničeho. Takže doufám, že mi bude a že mi nespadne. Nevím, kde to má předek. Asi tady. Tak. Doufám, že mi to nespadne. No, vypadá to velký, je to XS, ale uvidíme, prostě takovýhle červený. Topík. Potom jdeme dále a je tu tílko. Jakoby je tady hodně věcí na léto a hodně jakoby bodíček. Topíku. Nevím, co mám furt s těma bodíčkama. Mám tu takovýhle bílý, obyčejný tílko s nějakýma prostě nápisama, s nějakou postavou a tak. Je to ve stylu, takže miluju. Až budu léto a já můžu konečně si dělat krásný fity. Teď tu je změna a je tu košile. To nikdo nečekal, lidi. Je tu takováhle hezká košile s krátkým rukávem. Takže to bude určitě taky ve stylu. A moc se těším, až to s kombinuju. Prostě ji budu nosit jako mikinu, prostě přes topík, jako přehoz, chápem se. Takže milujem. Tak, teď tu máme další a to je tričko s dlouhým rukávem, ještě jedno. Protože fakt žádný nemám, takže to jsem si vzala takovýhle zelený. A teďka mám černý, růžový, takový modrý a tady to zelený, takže to máme radost, fakt jsou příjemný a doporučuju. A teď tu máme tílko. Jinak všechno je tak jako basic, abych to mohla zkombinovat prostě se vším, co mám doma. A není to nějaký tisícebarevný. A teď tu máme růžový topík, takhle tílko, což nikdo nečekal. Má to takhle ty strany nějak sešitý, což jsem nevěděla, ale dobře, prostě obyčejný tričko, růžový. A teď tu je zase černý tričko. Obyčejný také tričko, protože trička nemám už vůbec, takže jsem si vzala tričko. A uvidíme. Třeba konečně budu nosit kroplý trička. Zase se vracíme k tílku. Úplně to stejný, co mám v růžovém, tak mám i v modrém. Takže takhle, zase klasika, prostě obyčejný modrý, zase to má ty strany takhle sešitý, takže a máme tu bílý tričko. Úplně stejný jako to černý, akorát je bílý, nebo minimálně by to měla být bílá, možná to vypadá jako taková nějaká krémová, nebo prostě chápem se, ne úplně bílá, ale jo, mělo by to být bílý, takže tričko. A teď tu máme triko s jakoby krátkým rukávem, ale oversize. Určitě ho všichni znají. Je celkem za mě virální. Na TikToku takovýma těma pusama dvouma. Jo. Takhle. Uvidíme, co ten nápis přežije, nebo jakoby chápete, ten tisk a tak, ale jako materiál je dobrý. Takže jsem na to zvědavá. A jako poslední věc, tady mám takovou síťku, kterou už mám v černý, tak jsem si ji ale objednala v takový bílo-růžový, protože já tohle zbožňuju. A tak, tady to. Prostě chápem se, takhle. Mám to černý, tak jsem si to vzala v takovýhle starorůžový a uvidíme, jak mi to bude. Vzala jsem si stejnou velikost, takže by neměl být problém, akorát jsem to měla vzhůru nohama, takhle. By to mělo být a to je z oblečení všechno. A teďka vám tu pojede try on haul, takže si to užijte a čus!
jsme na konci videa, doufám, že se vám video líbilo, budu ráda za like, odběr, koment, sdílení, prostě znáte to a doufám, že se brzy uvidíme u dalšího videa a třeba to bude konečně něco jiného než ten Shein haul, který je furt, ale tak nevadí, třeba se zase brzo ozvu a ahoj!